These stories are inspired by the actual case files of the Office of Scientific Investigation and Research. Volný pád. Uklidni se. Hodili jsme očko a teď počkáme, jestli to zabere. Pánové, máme výšku pro seskok. 2300 metrů. Připraveni? Výborně! Provětráme se. Více? Jdem na to. Andy, že to nezvládnu. Mám takový pocit. Jak to bylo s tím seznamem? Oblouk 1000, 2000, nahoru 1000, stáhnout 1000. Zapamatuj si to, Petře. No tak, slíbil jsi, že buď pozveš Wendy na rande, nebo skočíš. A zatím jsme o žádném rande nedostali zprávu. No tak skoč! Neskočím. Jaké neskočím? Co jo? Přece nezůstaneš za 200 babek jako sedět v letadle. Neskočím. Já jo. Já! Petře, letíš s náma Niku, já mám strach. Hele, už jsem to zvládl 100krát. Užij si trochu. Chceš zbytek života prožít u počítače? Skydiving. Jeho vyznavači ho popisují jako povznášející uvolnění od všech obav a starostí. Parašutisté vědí, že zákon přitažlivosti ovládá všechny objekty světa. Proto jsou parašutisty. Toto ale neplatí v případě Petra McGrettena. Při hledání možnosti překonat svou osobní nejistotu totiž objevil, že je neuvěřitelnou výjimkou ze zákonitostí života. Akta 47129. Šéf vyšetřování Curtis Rollins. První zpráva. Den první, 11 hodin. Staffordové z nemocnice svatého Jana zahájil úřad pro vědecké vyšetřování průzkum mimořádného jevu, který zažil Peter McGrettan. Měla jsem službu, když ho přivezli. Nabyl už zcela vědomí a jevil se dokonale lucidní. Preventivně jsem provedla základní testy. Můžeme vidět jeho záznamy? Ano, jistě. Nic se vám nezdálo neobvyklé? Ne. Kromě mírně zvýšeného tlaku byl pan McGrettan v naprostém pořádku. Doktorko, jak si vysvětlujete McGrettanovo líčení jeho zážitku? No... Scénář? Myslela jsem, že žertuje, ale jeho přátelé to potvrdili. Věřila jste jim? Ne. Režie? Samozřejmě ne. Kdo by věřil něčemu tak absurdnímu? Proč jste volala? Protože podruhé jsem to viděla sama.
Viděla jste se skok? Jedna z ošetřovatelek mi řekla, že chce znovu skákat. Měla jsem obavu, že utrpěl úraz hlavy, že má subdurální hematom nebo difuzní axonální poranění. Byl, víte, dostal se do stavu povznesené mysli. Šla jsem ho zadržet. A co jste tam přesně viděla? Přišla jsem pozdě. Ne, neviděla jsem ho skákat. Ale mohla jsem ho sledovat při pádu, když se blížil k zemi. Je to... Senzační. Absolutně senzační. Peter byl vždycky ten, kdo je šťastný, když může hrát druhého brankáře v hokeji, a ten, kdo vždycky otevírá dveře opačně. Takže jsme se s ním vsadili, buď pozveš na rande tu recepční, nebo skočíš padákem, jo? No ale když jsem viděl, jak se řítí kolem mě, pomyslel jsem si, chlapče, tebe budem seškrabávat. Ale pak on to přežije. Oba padáky selžou a žije. A za týden si to zopákne. No, abych pravdu řekl, myslím, že se po tom prvém skoku nějak změnil. Jakoby to byly dvě osoby. Peter předtím a potom. On je, já nevím, snad temperamentnější, prostě soustředěnější, víc asertivní. Bylo to pro něj důležité, ale starého Petra postrádám. Ahoj, Wendy. Kravata? Blahopřeju, Petře. To byla návnada. Zákazníci to baští. Výborně. Takže v sobotu byste mohla? Jo, mám to v diáři. Fakt bych chtěl, abyste tam byla. Něco takového jste nezažila, věřte mi. Hledáte někoho? Cože? Hledáme pana McGretena. Je to pocit, jaký jsem nezažil, doktore Rollinsi. Skákali jste už s padákem? Ano. No pak víte, o čem mluvím. Ne tak docela. Vždycky se mi otevřel. Vy mi nevěříte. Pane McGretene, navrhujeme vám sérii testů, které umožní ověřit a objasnit mimořádný jev, ke kterému údajně došlo. Údajně došlo? Nedělám si legraci, doktore Rollinsi. Přihodilo se něco neuvěřitelného, jako bych získal nějakou sílu. Byl u toho kousku někdo, kdo nepatří k vašim známým? Někdo cizí? Jenom ten chlapík, co to snímal na video. No, připouštím, že to nemá kvalitu pro vysílání. Hele, já skočím znovu a vy si uděláte všechny testy, které chcete. Souhlasím. Podíváme se na videozáznam a uděláme předběžné testy. Platí? Je to slib? Beru to tak. Průběžná zpráva, den čtvrtý. Peter McGretten prošel sérií psychologických testů postihujících všechny perceptuální a neurologické faktory. McGretten je v dokonalém zdravotním stavu. Nebyly u něj zjištěny žádné extrémní projevy. Curtis Rollins, konec. S kvalitou toho den čtvrtý, 11 hodin 30 minut. Záznam je mnohokrát přerušován. Kvalita obrazu je špatná, jsou tam poruchy. Ani po digitálním zvětšení nelze s určitostí říci, že je to McGretten. A vlastní dopad je zacloněn stromy. Může jít o podvrh. Existuje několik doložených případů přežití volného pádu. Ne bez vážných zranění. A on si neodřel ani nos. Lindsay, udělejte s McGretenem další sledovací testy. Sandore, pošli ten pásek na ústředí, ať zjistí, jestli není sfalšovaný, a pošli mi co nejdřív analýzu prostředí. Z obou míst. A co s tou jeho žádostí o další seskok? Dokud nemám dost údajů, které by žádost zdůvodňovaly, nepovolím to. Hlava 22. Můžeš připravit prostředí simulující podmínky volného pádu? Hned se do toho pustím, ano? Na co jste myslel, když selhali padáky? Na to, co mi pro překonání strachu doporučil můj psychoterapeut. Já myslel, že to zvládnu. Já jsem si zkusil představit, jak to přežiju. A co dál? No, řídím se k zemi. A myslím na to, že tohle jsou moje poslední chvilky. A najednou cítím tak
takovou euforii. Úplně mě to pohlcuje. Celého. Pak to pokračuje a já se pokouším vzpomenout si... Ale nemůžete. Zažil jste něco takového? Ale skočil jste znovu. Proč? Musel jsem. Abych se toho zmocnil, musel jsem. Co vás přesvědčilo, že to můžete zopakovat? Prostě jsem to věděl. Tady uvnitř. No, věděl jsem to, cítil. Co o tom soudí váš lékař? O vaší znovu nalezené sebedůvěře? No, nevím, už k němu nikdy nepůjdu. Co to děláte? Nespomaloval jste. Tenhle padákový postroj. Nemá v něm správný pocit nebezpečí. Podívejte, proč nechcete zkusit skutečný seskok? Nechci riskovat váš život. No dobrá, ale proč? Proč nemůžeme trochu riskovat? Systém je v normálu. Myslíš, že má v pořádku psychodynamiku? Co tím myslíš? Ráda bych věděla, jestli to není důsledek supermanského komplexu. Necítí se nepřemožitelný? Možná. Mohlo by to být zdrojem mimořádného jevu. Je taky možné, že se ten komplex vyvinul jako důsledek té události. Slepice nebo vejce, co bylo na počátku, mentální komplex či mimořádný jev? Pokud mimořádný byl. Něco mi říká, že v tom je víc než nadprůměrná mužská odvaha. Má zvýšený tep. Doktor Rollins chce od vás zprávu o probíhajících testech. Skok z 12 metrů, odstraněny tlumiče pádu. Za těchto podmínek má simulace nejblíž k volnému pádu. Tam byste mě nedostali. Paní Donnerová, jdeme na to. Pan Gretton tvrdí, že pro vyvolání jevu potřebuje pocit nebezpečí. A nebo sebevraždy. OK, jdeme na to. Všichni připravit. Jedem. Člověk se musí zbavit. Vůbec žádné zpomalení. Tvé testy něco prokazují? Nic. Typická fluktuace biologických hodnot, abnormality žádné. Co ty na to? Testy v ničem nepodporují jeho historku. Chápu vaše rozladění. Myslím, že ne. Podívejte, ty testy nemají smysl. To není k ničemu. Takhle nic pořádného nezjistíte. Musíme brát ohled na výsledky těch testů. No, proč nejdeme ven a neuděláme to? Je to jediný způsob. Mám schopnost vzdorovat gravitaci. Je mi fuk, proč? Řekl jste, že uděláte nějaké testy. Už jste mě dost rozpíchali a omotali drátama a... Pro mě ty testy skončily. Výsledky těch testů nám umožní stanovit široké spektrum možností. A když to bude široké spektrum ničeho? Budeme. A co když moje schopnost mezi tím zmizí? Ztratíte vy, ztratím já, ztratí všichni. No, jděte domů, odpočiňte si a vyspěte se. Ráno budeme pokračovat. Platí? Co ta poslední dohoda? Ahoj, létavče. Ahoj, Wendy. Mám tu vzkaz od Andy Esquita. Jsi v pořádku? Jo, blbej den. Oh, poslyš, je mi to líto, ale já v sobotu nemůžu. Jo. V pořádku. No tak, vysvětlím ti to. No tak, já ti zavolám. No.
Jaké bylo to padání? Jaké to bylo? Prostě pocit nejčistší radosti. A pak hned zapomeneš, jaké to bylo. Pár okamžiků, kdy jsem si připomněl, proč chci přežít. A ne jen sedět u stolu, přehrabávat se v papírech a říkat zákazníkům, co chtějí slyšet. Měla bys to zkusit. Jo, to bych ráda. Hezký víkend, Wendy. A já zkusím to znovu. Ty údaje jsou jasné, jak můžete vidět z tohoto diagramu, v místech seskoku je stabilní atmosféra. Teď je stabilní, ale nevíme, jaká byla při Petrových volných pádech. Ne, bohužel. Tak specifické informace zjistíme jenom při skoku. Bude změna rychlosti jeho pádu z 55 metrů za sekundu na nulovou trvat 1,5 sekundy a podaří-li se to, kde vznikne energie k zabrždění? Dobře. Otevírám k tomu debatu. Lindsay, máš dojem, že by ten jev mohl být výsledkem psychokinetického zakřivení gravitace indukovaného subjektem? Je to možné, ano. Jak jsme viděli u jiných psychokinetických testů schopností, může emoční stav takový jev spustit. Psychokinetický posun může spustit vysoká hladina endorfinu subjektu při volném pádu? Přesně tak. Nechápu, jak to můžeme přesně otestovat v kontrolovaném prostředí, když... Když ho nevyhodíme z letadla z výšky 3 kilometrů... Řekněte mu, že ho necháme skočit. Změnil jste názor? Vím, že dřív nebo později skočíte. Nerad bych vás měl na svědomí. Myslím, že jen chcete vidět velkou věc. Budete mít na sobě dálkové monitorování. Skočím s vámi. A vy budete mít padák. Je to jasné? Paní Donnerová, jako křišťál. Jdem na to. Vše v pořádku? Chci, abyste byla se zbytkem týmu na ploše. Budete po celou dobu simultánně snímat data z prostředí a také jeho biologické údaje. Kdy jste skákal naposledy, doktore? Dost dávno. Neděsí vás to? Proč myslíte, že nás zrovna tento úkol zatěžuje? Můžete uvažovat o nějaké lepší cestě, ne? Chcete umřít, pane McGretene? Tady Rollins, příjem. Donnerová, zaznamenáváme. Máme vizuální registraci. Začneme s testy, až skočí. Blížíme se k místu seskoku. 3000 metrů. Za 30 vteřin. Jste připraven být svědkem zázraku, Rollinsy? V 950 metrech zatáhněte za šňůru. Do té doby budeme mít všechny údaje. Dobrá, naschle na zemi. Ne, níž, než jsem řekl. Podle přání, doktore. Tamhle letí. Co? Co? Otevři padák! Jo! Pítře! Jo! Co to trpí? Bože můj, sundal si padák. Pítře! Konečná rychlost, Curtisy, jsi pod 300 metry, otevři padák. Hej, naschle! On zpomaluje. Curtisy ztrácí rychlost. Sledujte ho. Žádné atmosférické abnormality, žádné energetické pole, Tašo? Tašo? Tep se zvýšil.
Biologické funkce v normálu jako před skokem. Nevěřili jste mi, říkal jsem, že to dokážu. Bylo to nezodpovědné. Zapomeňte na to, funguje to. Mohla to být doktorova smrt? Hele, ale je živý a já taky, máte svoje údaje. Všichni dostali, co chtěli a to se cení. Bez pochyby to bylo něco. Nějaké vysvětlení? Snad je pod vlivem nějakého anomálního geofyzikálního gravitačního pole. Ne, nejsou geofyzikální důkazy ani důkazy z prostředí, které by to potvrdily. A co když při průletu vírem takového záření došlo k ovlivnění buněčné úrovně s následnou krátkodobou změnou hmotné skladby těla? Kdybychom to měli lékařsky a fyziologicky potvrzeno? A co jiné studie takto indukovaných jevů? Nemáme průkazné údaje. Můžeme jenom říct, že to byl... zázrak? Akta 47129. Konečný stav vyšetřování. Z testů nevyplývají žádné závěry. Vzhledem k porušení postupů úřadu pro vyšetřování ze strany pana McGretena a pro jeho nezodpovědné chování nebudeme dále pokračovat v terénních testech. Podívejte, co jsem musel udělat, to jsem udělal. Proto jste si sundal ten padák? Nejen dnes. Ahoj. Jsi připravená? Připravená jako vždy. Proto si berete ten padák, že? Přijměte radu, pane McGretene. Jo, jasně. Neznáme příčinu vašich schopností. Může se to kdykoliv ztratit. Buďte opatrný. A nebo je mám navždy. Budu opatrný, doktore Rollinsi. Ale vy byste mohl být občas méně opatrný. Mm. Že jo? Platí. Tak padáme. Jdem. Hodně štěstí. Díky. Všechno zbaleno. Nějaká spolupracovnice? Wendy. Peter a Wendy? Neslyšela jsem to už někde. Byly to neznámé vnější síly, které vyvolaly tento okouzlující jev, nebo je původ v těle Petra McGretena? Limitní hodnoty lidského potenciálu ještě musí být důkladně zkoumány. Jsme na počátku poznání vrozených lidských výjimečných schopností. Jen úřad pro vědecké vyšetřování ví, zda McGreten nadále pokouší osud, či zda se neskrývá v titulku lokálních novin. Závada padáku končí tragédií. Přítomnost. Světě. Mami, je tu zas. Ach, můj chlapečku, jsme tu sami. Zase si chodil ve spánku, no tak. Ne, vrátil se, mami. Je to opravdu. Dobře, miláčku, dám tě do postýlky a pak tady uklidím. Tak pojď, pojď. No tak pojď, pojď. No, já vím. Rodinný dům. V ideálním případě místo, kde rodiče vytvářejí útočiště před nejistotami vnějšího světa. Jeremy Stansky, šťastný, zdravý 8letý chlapec, měl důvody očekávat, že jeho domov ho ochrání před nebezpečím. Jeho matka Debbie a otec Kevin věřili, že jejich snaha vytvoří z tohoto rodinného domku příjemný přístav, který si jejich dítě zaslouží. Navzdory tomu vstoupil pod rouškou tmy do jejich domu narušitel, aby zničil klid jejich útočiště a vyvolal noční můru. Do hry proto vstoupil úřad pro vědecké vyšetřování a výzkum, aby ji odehnal.
Tady? Ano. Tady je to silnější. Ano, správně. Dobře, že mě sousedka zavolala. Skutečně, tady něco je. Právě teď? Vnímám tady... hořkost. Nesoulad. Neklidný duchu, není tady místo pro tebe. Klid se odsud! Když jsem se Liberčelové vylíčila, co se mi přihodilo, hned mu volala. Je z nějaké duchařské horké linky. Nebo tak něco. Neklidní duchové u vás doma, volejte 180 Flakes. Kevine, ty jsi tady nebyl. Nevím, co se děje, ale vystrašilo mě to k smrti. Dobrá, viděl jsem přece ty škody a taky to nechám. Tati, já se bojím. Já vím, synku, já vím. Všechno bude dobré. Fajn, začněme tedy u někoho, kdo ví, o co jde. Akta 92-129, den první, 9 hodin 30 minut. Connor Doyle, šéf vyšetřování. Inspekce na místě výskytu, podrobné hodnocení a předběžné rozhovory pokračují. Se zúčastněnými subjekty jsem se dohodl, že cílem postupu je lokalizace a identifikace jevu. Podle emočních projevů by se dalo říct, že se setkala s aktivní zlomyslností, obklíčilo to její auru. Už několikrát jsme prověřovali domácnost rodiny Stanských. Pokaždé jsme zjistili projevy destruktivní aktivity, ale žádné známky násilného vniknutí do domu. Ale myslím, že nejsou zodpovědní za způsobené škody. Hele, vím, že se tu něco děje. Nevím přesně, co to je, ale můžu vám říct, že to je nějaký pomstychtivý duch, jako ten případ z Ořechy. V každém případě věřím na duchy, nebo poltergeisty, nebo na něco prostě podobné. Měl jsem dokonce plán na zaříkání, dokud jste se neukázali. Víte, mám jednoho přítele na Washingtonské univerzitě a on mi dal vaše číslo. Víte, hrozně se bojím o svého malého chlapečka. Je tak vyděšený. Nechce v tom domě spát. Jenom to přišlo a pak po dlouhé době jsem to viděla znovu. A jenom se to na mě dívalo a chtělo mě to sníst, ale potom přišla domů maminka a zahnala to. Chtěl bych se konečně dovědět, co se tady děje. Moc se bojím, opravdu. Vrátí se to, vím to. Průběžná zpráva, 11 hodin 50 minut. Vyloučeny jakékoliv náhodné vlivy, jako nespevněný svah nebo vibrace vyvolané nízkoletícím letadlem. Po ukončení předběžných rozhovorů budou členové rodiny podrobeni fyziologickým a psychologickým testům. To je tvá kočka, Jeremy? To je Ripple, nepatří nikomu. Oh. Taky jsem kdysi měla kočku. Jeremy, tvoje maminka nám řekla, že jsi jí včera v noci něco povídal. Prý jsi říkal, vrátil se. Povíš mi, o čem jsi to mluvil? Nepamatuju se. Určitě ne. Tak jo. Byl to pan Grimshaw. Spokojená? Kdo je ten pan Grimshaw, Jeremy? Pan Grimshaw, medvěd. A víte vy co? To všecko dělá on. Oh. Ach, já vím, s námi o tom taky nechce mluvit. Ale je to divné, obvykle se nám svěřuje. Kdy začalo to chození ve spánku? Nevím, před dvěma měsíci. Jo, asi tak nějak. Mluvila jsem s přítelkyní lékařkou. Prý to u dětí není obvyklé, ale nemáme se tím příliš trápit. Možná je to vývojem. Chápu. Doktorko, skutečně si myslíte, že za ty škody může Jeremy? Slyšela jsem, že děti někdy vyvolávají poltergeisty. Víte, že mluví s duchy. Debbie, ne.
Opravdu nemůžeme dělat žádné závěry, dokud nemáme pohromadě všechna data. Dobrá, a máte představu o tom, co viděl? Lepší představu si udělám po regresní hypnóze. Jeremy? Slyšíš mě? Jo. Poletíme teď zpátky v čase. Vzpomeň si, nic se ti nestane. Dobře? Jenom mi pověz, co vidíš. Jsme v obývacím pokoji? Ano. Jsme sami? Ne, je tady. Chci, aby ses vrátil do chvíle, kdy jsi to viděl naposledy. Můžeš, Jeremy? Dobře. Teď. Kde jsi ty? Jsem v kuchyni. Je noc. Co vidíš? Slyším. Dýchá to. Dýchá jak? Teď vidím jeho oči. Červené oči! Červené oči! Dívají se na mě! Červené oči! Červené oči! Jeremy, nezapomeň na to. Ulož si to v paměti. Kdo se na tebe dívá? Je to obluda! Obluda! Je to obluda! Chce mě sežrat! Je to obluda! Sežere mě! Sežere mě, tati! Jeremy, dýchej! Vrať se ke mně! No, později to zopakujeme. Je dobře? Za daných okolností se rodinná psychodynamika jeví být normální. Den druhý, 21 hodin. S ohledem na své zaměstnání často cestovat, což může u Jeremyho vyvolat určitý strach. Odhalila hypnóza něco o té příhodě? Jen jeho živou představivost. Nebo že tehdy viděl skutečně něco mimořádného. Vzhledem k jeho věku je opravdu těžké změřit vnímavost. Ještě neumí odlišit skutečnost od představy. Mohl ty škody způsobit sám? Pochybuji. Má jenom 8 let, to by se při hypnóze projevilo. Pítře, přejdeme teď ke tvé analýze. Uskutečnili jsme snímání charakteristik prostředí u domu a v jeho okolí a základní veličiny jsou v běžném rozpětí. Nezjistili jsme žádné toxické plyny ani kontaminaci vody či potravy. Nevyskytují se žádné abnormální koncentrace energetických polí. Zařiď stálé pozorování. Třeba něco ukáže. Ripple! Kocourku! Ripple, kde jsi? Jeremy, miláčku! Mami, nemůžu najít Ripple! Určitě tu někde je. Pojď k večeři! A co Ripple, nemůžu ho najít? Je v pořádku, umyj si ruce a k večeři. Průběžná zpráva, 20 hodin 30 minut. Bylo zahájeno stálé pozorování domu a sousedního pozemku. Členové rodiny byli opatřeni biofyzikálními monitorovacími jednotkami k přenosu biologických dat, tlaku krve, srdečního tepu, galvanických reakcí kůže. Další zpráva o stavu vyšetřování v 0 hodin. Pokračujte. Zvýšené biologické hodnoty, sektor 7. Thank you.
hnusná můra. Jo, chudák kluk. Nastavte 20-minutové snímání průčelí. Jako u sektoru 3A. Pane Doyle, na slovíčko. Problém, pane Stansky? Problém je, že kluk je vyřízený. Vyčerpaný, pořád mluví o nějakých příšerách a... Myslím, že ho to položí. Zažívá emocionální stres, plyne to z našich hodnocení. Pane Stansky, je tady ještě něco, co mohlo nepříznivě ovlivnit jeho stav? Já nevím. Teď právě prochází obtížným údobím. Stačí, když vidí v televizi reklamu na nějaký horor a týdny nespí. Asi má bujnou představivost. Skutečně až příliš. Hele, je vyděšený vším, co se v našem domě děje. Víte, všichni ti lidé a to vyšetřování. Je to velký zlom v jeho životě. No a navíc je přesvědčen, že se něco zlého ukrývá v našem domě. Chápu vaši starost. Jeremyho chování se od našeho příchodu změnilo. Asi by se měl nějak stabilizovat. Pane Doyle, potřebujeme oddech. Co navrhujete? Měli bychom odjet. Všichni. Jen si odpočinout a dostat ho odsud. Mohli bychom vás dočasně přestěhovat. Zkuste získat jiný přístup k monitorování. Prosím vás, jen pár dní. Přesuneme vás večer. Průběžná zpráva, den 4. 0 hodin 30 minut. Abychom otestovali možnost, že rodina ovlivňuje okolnosti mimořádného jevu, pečetíme dům a přemístujeme Stanské do sousedství. Dalších 72 hodin stále audio a video pozorování domu. Vedení uvažuje o přerušení vyšetřování. Žádné překvapení. Jaký je tvůj názor? Nejsem rozhodnut. Něco mi říká, že bychom tu měli ještě chvilku zůstat. Třeba jenom proto, abychom pomohli Jeremymu vyrovnat se s tou zkušeností. Pítře, co si o tom myslíš ty? Mě se neptej. Už jsme tady týden a ještě jsme žádný pozorovatelný jev nezjistili. Vím, ale neposuzujeme přesnost výpovědi jednotlivce při testech pod napětím. Chci Stanské nastěhovat zpátky a pokračovat v nepřetržitém pozorování. A co ústředí? Zařídím to. Tak jo. Tak do toho. No, jdeme spát. No tak, mami, nejsem ospalý. No tak jen pojď. Jenom běž, no tak. Zaznamenejte změnu podmínek prostředí. Teplotní rozdíl minus 15 stupňů. Děsil jste mě. Promiňte, já chtěl jsem se ujistit, že je v pořádku. Je z toho všeho tak vyplašený. To věřím. Jeremy. Musí mít velký strach. Děti jsou adaptabilní. Bude v pořádku. Děkuji vám. Víte, jednou budete mít představu o svém lepším já. Kdybychom měli důvod k domněnce, že je vaše rodina nějak ohrožená, nebyli byste tady. Budeme vás monitorovat z mobilní jednotky. Báječné.
Budu spát jako dítě, když vím, že mě sleduje tým vědců. No, tohle je topení. A teď vidím jeho oči. Červené oči. Červené oči se na mě dívají. Červené oči! Až potud je to jen teorie, ale směřujeme k racionálnímu objasnění chlapcova vyprávění. Kompoziční paměť. Mm-hmm. Ještě to musím potvrdit testy. Ale hypoteticky ten chlapec něco věděl v somnambulním stavu. Napůl vnímaný obraz se smísl se dvěma jinými smyslovými věmi z kuchyně. Hlukem ventilátoru a světly mikrovlnné trouby. A máme démona. Přesně. Hezká teorie. Ale co ty reálné škody? Mami, mama. Něco se hýbe. Kde? Monitor 3, sektor 12. Slabá vibrace. Dobrou noc, Kevin. Něco vrazilo do kamery. Přepni termozobrazení. Co to je? Závěrečná zpráva. Z našeho netvora se vyklubal velký zelený hroznýš. Python molurus vivitatus. Původně domácí zvíře manželů ze sousedství. Když se odstěhovali a opustili ho, musel si nějak najít cestu do kanalizace. Místo pobytu rodinné kočky neznámé. Pak si s tebou zahrála tvoje představivost. Protože jsi myslel, že u vás v domě je nějaký netvor. Tak, skutečně tady něco bylo. Ale ne netvor. Takže teď už se nemusíš ničeho bát. Dobře? Dobře. Tak. Vetřelec, který narušil klid v domě Stanských, nebyl ani zlomyslný poltergeist, ani nějaká neznámá tajemná přírodní síla. Byl to pouze běžný a velmi pozemský opuštěný plas. Po přemístění hroznýše do místní zoo, rodina Stanských už neměla další noční návštěvy a mohla znovu začít žít klidný a nerušený život. Jeremyho období chození ve spánku pominulo. I když objasnění ze strany úřadu pro vyšetřování bylo jednoznačné, atmosféra rodinného útočiště byla narušena. Ačkoliv příčina byla prostá, Stanští zůstanou úřadu navždy vděční za záchranu svého domova. Stal se opět jejich útočištěm, tedy tím, čím byl předtím. Dan Aykroyd pro Faktor psí.